jiný jsou na tom zemí. Já si řekne koně. Tady seš. Tam nemáš to posloveně, tam tě bude podporovat. Máš jeden pokus, dostaneš letrýku, vyber si. Pravý na to zemí, pravou kvalitou, oni na to zemí. Vyber si. Tu je to chvíli pro všechny, kdy zkoušíme, že to je nejstrou dva zásahy do pravého. Dneska ten zvuk. A to se ukažte ještě jednou, ukažte jiné, že se, že odpor, o který je přátelé na potrošičku menší než je půl. O trošičku menší. Je to krásně, to vidíte, teď to vidíte. A na každé straně toho půlu je ještě více než centimetr. A taky tři? Upozorňuji, že to je ten video, co tady máme. Tamhle je tu můžeme ho ještě ukázat, chcete se dívat. Ještě se podívat, jak ho namotivuje. Takhle tady máme, podívejte, je to 205 000 korun, žádný. Ale to je zhruba, tady se byste dostali. No,